Uvažujete o koupi dobře vybaveného telefonu za dobrou cenu? Jeden tady takový mám, AMOLED display a 5G v základní výbavě za 7000 korun. Pojďme se na něj podívat. A pokud vás baví technika, nezapomeňte dát odběr, ať nic nezmeškáte. Jedná se o telefon Xiaomi Mi 10 Lite 5G. Jak už je u Xiaomi telefonu zvykem, tak všechny ty jejich názvy jsou krkolomný a normálně se člověk nich nevyzná. Tenhle ten telefon překvapí svojí výbavou. Má velmi dobrý AMOLED display, má velmi dobrý procesor a navíc dneska zvládá 5G. Je to loňský model 2020, nicméně telefony, které již disponují 5G přímém signálu, tak jsou z podstaty vybavené mnohem lépe, protože samozřejmě tato technologie je náročnější na baterii, na vybavení telefonu, na rychlost systému, aby vůbec byla provozuschopná. Pojďme se podívat blíž, co tento telefon umí a jaký má parametry. Xiaomi Mi 10 Lite 5G má 6,57 palce AMOLED display, který podporuje HDR+, a kryje ho sklíčko Corning Glass Gorilla 5. Xiaomi Mi 10 Lite 5G má 8-jádrový procesor Snapdragon od Qualcommu. Je to Snapdragon 765 a disponuje technologií 5G. Má AMOLED display s 6,57 palce úhlopříčkou a Full HD rozlišením. Jeho 8-jádrový procesor Snapdragon 765, který disponuje technologií 5G, pomáhá k tomu, že telefon je velmi svižný, běží na Androidu 11 a nikde v systému není znát žádný zásek, běží všechno zcela plynule, naprosto parádně. Telefon disponuje baterií o velikosti 4160 mAh s 20W nabíjením. 20W nabíjení je, myslím si, velmi dostatečné pro dnešní dobu, nabíjí velmi rychle a telefon je nabit ani ne za jednu hodinu. Telefon obsahuje 4 fotoaparáty. Ten hlavní má 48 megapixelů, je to půlpalcový senzor, který má světelnost 1,79. Dále tam je 8-megapixelový ultra široký senzor, který poskytuje velmi široký úhel a poměrně dělá hezké fotky. Dále je tam 2-megapixelový senzor pro rozmazání pozadí a poslední je 2-megapixelový makrosenzor pro focení makrofotek. Nicméně 2 megapixely není úplně mnoho, ale fotky z něho lezou poměrně zdařilé. Hlavní foťák 48 megapixelů nepoužívá standardně nativně těch 48 megapixelů, musíte je zapnout. Nicméně i ve standardním režimu jsou naprosto srovnatelné a samozřejmě foťák využívá ve standardním režimu skládání pixelů několika do jednoho. Fotoaparát disponuje mnoha a mnoha různými módy, kdy můžete natáčet různé vlogy, noční scény, je tam dostupná i umělá inteligence na vyhodnocování krajiny. Když jsem telefon testoval, tak mi nepřišlo, že by rozdíl mezi zapnutým a vypnutou inteligencí byl nějak markantní. Zkoušel jsem všechny možné scény a přišlo mi, že je to velmi podobný, takže bych asi doporučil, abyste nechali ten systém zapnutý, určitě fotky nějak nekazí. Dále je tam podpora HDR, které se dá od většiny fotoaparátů i nastavit, to znamená, můžu zapnout, vypnout nebo dát do automatiky, funguje to velmi spolehlivě. Jinak telefon je schopný natáčet ve 4K při 30 snímcích tou zadní kamerou, a jinak umožňuje ve Full HD 30 nebo 60 snímků. Přední kamera je 16 megapixelová, má poměrně dobrý dynamický rozsah, funguje, si myslím, překvapivě dobře a její maximální rozlišení je Full HD, to znamená 1080 při 30 snímcích. Stabilizace je tady pouze optická, nicméně myslím si, že funguje velmi dobře a určitě u videa je dobře využitelná. Telefon se nabízí v několika verzích vybavení paměti. Základní verze 64 GB uložený prostor plus 6 GB operační paměti. Dále tady máme 6 GB operační paměti a 128 GB uloženého prostoru a nejvyšší verze má 8 GB
paměti a 256 GB úložný prostor. Tady je potřeba přemýšlet o tom, jakou verzi zvolíte, protože telefon nemá slot na paměťovou kartu, takže si musíte rozmyslet dopředu, jakou verzi zvolíte, nebo využijete cloudu, je tam dostupný buď Xiaomi Cloud nebo Google One. Samozřejmě za obě tyto platformy se musí platit, takže jenom je na vás, jestli chcete nebo nechcete mít snímky v telefonu či v cloudu. Telefon na svoji velikost váží jenom 192 gramů, což v ruce působí velmi, velmi svěže a ten telefon není nijak zvlášť těžký. Zabezpečení telefonu a jeho odemknutí umožňuje telefon dvěmi způsoby. První způsob je přes přední fotoaparát, kdy ta reakce není úplně 100%. Nicméně optická čtečka, která je schovaná pod displejem ve spodní části, funguje velmi a opravdu překvapivě velmi dobře. Odemknutí prstem se podaří 9 z 10 případů, takže ve srovnání třeba s konkurentem A51 od Samsungu opravdu funguje překvapivě velmi dobře a je na to velký spoleh. Pracování telefonu obecně je na velmi dobré úrovni. Modul fotoaparátu nevystupuje ze zad nějak příliš, navíc dodávané silikonové pouzdro ten modul krásně utopí, takže nehrozí jeho poškrábání. Na vrchní straně se nachází infraport a jack pro připojení sluchátek. Na spodní straně najdeme jeden reproduktor pro přehrávání hudby. Reproduktor pro telefonování je ukryt mezi displejem a horní hranou telefonu a ta implementace je opravdu velmi zdařilá. Vypadá to jak u vlajkových lodí, opravdu je to skoro neviditelný. Funguje velmi dobře a jeho hlasový projev je také velmi dobrý. Telefon neumožňuje používat 5G na obou SIM kartách, protože je duální, ale umožňuje to pouze na jedné SIM kartě. Telefon běží na Androidu 11 a nadstavbě od Xiaomi Miu 12. Myslím si, že telefon běží velmi dobře, aktualizace chodí poměrně pravidelně a všechna gesta a fungování telefonu jsou asi srovnatelná s dnešní konkurencí, ať už iPhoneu nebo jiných Android telefonů. Rychlost telefonu je, myslím si, podstatná, na nic nečekáte, focení probíhá velmi rychle, ukládání fotek nezdržuje, nikde se nic neseká, načítání, posílání funguje velmi dobře, notifikační lišta také funguje velmi dobře. Telefon se nabízí ve třech barvách, já tady mám tu barvu, kde je šedivá, v té barvě ten telefon nepůsobí tak mohutně, pak se nabízí ještě v bílé barvě a v takové krásné modré, perleťové. Všechny ty barvy jsou opravdu zdařilé a na telefon za 7000 opravdu nevídané. Takže kdo dneska hledá dobře vybavený telefon za dobrou cenu, myslím si, že tento telefon Xiaomi Mi 10 Lite 5G můžu vřele doporučit. Díky za sledování a někdy příště.